Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 43 a jsem youtuber. Nazdar. Poslední dobou si na mě hodně lidí zasedlo, dávají mi dislajky a nenávisný komentáře. A já se z toho opravdu psychicky hroutím tak jsem se rozhodl, že vyhledám péči odborníka. Mám několik otázek, na které potřebuji znát odpovědi a rozhodl jsem se, že se zeptám naší anděli, protože ta úplně všemu rozumí a určitě mi na moje otázky odpoví fundovaně. Tak co, andělo, si připravená mi odpovídat? No jasně, a nebudeš si ze mě dělat legraci. Víš, já jsem na tom psychicky opravdu strašně špatně. Nebudeš se mi posmívat. Neboj. OK, tak co si teda myslíš o lidech, kteří ke mně přijdou na YouTube kanál, vždycky, když vydám premiéru, oni opravdu jako na to čekají a jakmile mi naskočí premiéra, tak jako jedni z prvních mi tam hned víš, jako napíšou, já jsem přišel jenom dát dislike, nevšímejte si mě. Tohle bys měl brát naprosto vážně. Jistě ti to píšou odborníci, kteří mají více zhlédnutí a odběratelů než ty. Dobře, tak OK. A teď teda moje druhá otázka. No, oni mi poměrně často píšou, abych zrušil svůj YouTube kanál, že jsem na YouTube moc starý. No tak i tohle bys měl poslechnout. Tvoje tvorba stojí za psí hovno. Fakt s tím už přestaň. No dobře, ale tak co mám teda dělat? Měl bys si do důchodáku a štrikovat šálu si k ničemu. No, tak to ti teda fakt děkuju za psychickou podporu. Rádo se stalo a dostanu už konečně ten piškotek, co jsi mi za tohle natáčení slíbil. No jasně, a měla bys nějaký vzkaz pro ty, kteří mě nemají rádi. Řekla bych to jednou větou. Jste nám k smíchu a my nepřestaneme s natáčením. No mluvíš mi z duše. Já doufám, že se vám tohle ironický video líbilo. A dokonce uvažuji nad tím, že bych možná udělal sérii Ask Anděla. Takže pokud se vám tohle video líbilo, napište mi to dolů do komentářů a případně i do komentářů napište otázky do dalšího Asku na Andělu. Pro tuhle chvíli se mějte krásně a... Nazdar!